Já mezi náma teď vítám pana Martina Kováře a pan Kovář nám teďka poví něco o komponentách pro open source robota od firmy L&K Robotics. Dobrý den a děkuji za pozvání na OpenAlt. Doufám, že jste se konferenci užili, tak jako já. A teď na ukončení taková trošku kratší, trošku uvolněnější prezentace o robotech, který by si člověk mohl pořídit domů, a vlastně se budeme bavit o open source robotech, open source komponentech, open source softwaru pro vývoj komponent a pro ovládání robotu. Já jsem teda Martin Kolář, dělám vývojáře pro LK Robotics, která tady v Brně vyrábí poloprofesionálního robota, a zmíním se o něm ještě za chvilku. V prezentaci bych chtěl zmínit, že vlastně roboti, kteří si člověk může pořídit domů, jsou různí, rozmanití, a že možná pro některé tasky je prostě vhodný konkrétní přístroj, takže neexistuje jako jeden univerzální robot, který by zároveň nestál 300 tisíc korun. Prostě když člověk chce malovat, je dobrý mít plotter, když chce tisknout, je dobrý mít 3D tiskárnu a tak dále. Pak trošku popíšu, jak já vyrábím vlastní komponenty a vlastní aktuátory, vlastní gripry, a jak to dělají jiní, s čím se dá pracovat bez toho, aby musel mít člověk doma vlastní 3D tiskárnu, a naopak, co se dá všechno udělat, když člověk 3D tiskárnu má a komponenty si vyrábí. A pak tam bude pár využití, jako co se s takovým robotem dá udělat s domácím počítačem, v serverovně a různý takový cool aplikace. Takže jak vybrat robota? Dejme tomu, že má člověk nějaký rozpočet, takže za nějakých $50 se dá koupit hračka, jako je tam nahoře vpravo, od RoboShop, to s tím myslím 53, je tam Arduino, ale přesnost je absolutně minimální, nedá se s tím dělat nic jako seriózního. Je to prostě hračka. Může to zvednout kartu, může to zvednout kostku, ale nemůže to něco třeba namontovat. Pak jsou profi roboti, kteří zase umí úplně všechno, ti jsou perfektní. Taky jsem měl příležitost si s nima hrát, ale tady třeba je Mecha 500 od Mechademics, který stojí $15 000 dolarů. Má to super přesnost, má to 6 stupňů volnosti, ale zase se nedá počítat s tím, že si člověk takového robota koupí na to, aby se s ním doma hrál. Ani malá firma si to většinou nemůže dovolit. Pak jsou poloprofesionální, jako vpravo dole, to je CR168, který nabízí firma LK Robotics, za kterou tady jsem. Ten stojí teď $280. Ale dají se samozřejmě sehnat poloprofesionální dražší. Tam je výhoda, že za cenu, kterou si člověk může normálně dovolit, cenu, která je podobná jako třeba akuvrtačka, má robota, který je zároveň schopný dělat skutečně užitečné věci. Dá se na něj namontovat kamera, dá se na něj namontovat vrtačka, dá se na něj namontovat nějaký adaptér, na třeba zapojování, vypojování disku a tak dále. Takže to je robot, který by, jako doufám, osloví takovou tu komunitu makerů a DIY lidí, kteří s open sourcem dělají, stejně jako třeba průšovy 3D tiskárny, a umožní spoustu aplikací. No a pak jsou roboti, který si člověk může postavit doma, žádného jsem tady nedal. Tam je ten rozpočet nesmírně rozsáhlej, od nějakých $20, když to člověk poskládá z toho, co už mu po domácnosti leží. Až po třeba $20 000, když si koupí
od Ansin ty stepry, když si k tomu koupí drivery, když si koupí profi výrobní součástky a pak to jenom sám smontuje. A může mít robota, který je vlastně profi, ale pak už tam není ta výhoda ceny. Takže na kreslení je výborný open source, třeba Plotter XY od MakerBot, Číňani, kteří dneska přesoustředí hlavně na trh s education robotama. Ještě před pár lety prodávali tady tohle z toho skvělého robota, jedno tady mám. Dá se použít na laserový řezání, dá se použít na kreslení. Má perfektní přesnost, ale má jenom dvě osy, ten stál myslím $350. Tak trojosej je samozřejmě průša. Tady asi není co k tomu dodat. Tady je hrozně hezký, že průša vyrábí open source 3D tiskárnu, ale ve skutečnosti, když si člověk ty open source komponenty stáhne, vytiskne, tak mu pořád ještě chybí hrozně moc dalších věcí, které už si na koleni jen tak nevyrobí. Je tam že jo, speciální heatbed, jasně, to je prostě hardware, který je potřeba si sehnat, to si člověk doma nikdy nevyrobí, ale zdroj a chlazení, mně přijde, že průša nevyrábí za tím účelem, aby si to lidi celý poskládali doma, a na rozdíl třeba od jiných výrobců. Pak jsou 4 Degrees of Freedom roboti, tohle je Dobot Magician, ten už stojí nějakých $1,300 a je teda výborný, je přesný, dá se na něj dát spoustu různých aktuátorů, ale má omezení, co se týče toho, kam dosáhne. On vlastně schopný jenom z vrchu v různých výškách třeba zvedat a pokládat. Není schopný otáčet hlavu do libovolného směru. Pak jsou 5 Degrees of Freedom roboti, tohle je výborný z AliExpressu, který teda neumí dosáhnout úplně všude, ale už si s tím člověk může hrát, už se s tím dá udělat spoustu praktických aplikací. Na YouTube jsem viděl nějakého Španěla, který s tímhle udělal robota, který obsluhuje kávovar, takže to už je jako užitečný a ten stojí, myslím, $170, takže tohle je ten druh řešení, o kterém bych tady chtěl mluvit. To je něco, s čím už může člověk pracovat doma, je to open source, může si to změnit a zároveň jsou tam nějaké užitečné aplikace. Tohle je náš robot CR168 od LK Robotics. Ten je 6 stupňů volnosti, to znamená, že se do jakéhokoliv bodu může dostat z jakéhokoliv směru. Takže je schopný třeba šroubovat šroubky v rámci své pracovní obálky úplně všude. A ten má výhodu, že je na něj všechno open source, takže když se pokazí jakákoliv komponenta nebo si chcete postavit vlastního, tak to není problém. Kromě teda toho gripru, který je konkrétně na obrázku, ten je taky koupený z Číny, ale už si může člověk vyrobit vlastní gripper podle věcí, které tady popíšu níž. Tak je dobrý vědět o tom, že existují roboti, kteří mají mnohem víc stupňů volnosti, ale to už je spíš zase taková hračka. S těma se dá dělat třeba tancování, ale nepočítá se s tím, že by se někdy zapojili do obsluhování strojů nebo výroby. Takže aktuátory, dá se koupit gripper nahoře vlevo, těch je třeba 50 různých, aspoň co já vím. Dá se koupit magnetický chyták uprostřed, to je taky výborná věc. Dá se koupit pumpička, takže pod tlakem se chytne cokoliv, co není porézní. Tam je zase spoustu výborných aplikací. Tahle pumpička má svoje nevýhody, ale stojí takový peníze, že si ji může kdokoliv přidělat na jakýhokoliv robota. Jenomže tím to končí. Když chce člověk cokoliv dalšího, chce třeba robota, který bude filmovat, chce robota, který bude předělávat konektory, chce použít nějaký
starý GoPročko, na který už se nevyrábí obaly, chce použít nějakou kameru, která má nestandardní uchyt, tak to prostě nejde. A proto je dobrý, když už má člověk doma robota, si i umět udělat aktuátory, který to s jakýmkoliv přístrojem připojí. Takže vlevo je kamerka, kterou jsme obalovali z 3D tiskárny a dá se napojit na robota. Uprostřed je ukázka konektorů, které jsou vlastně standardní, takže je člověk může zase připojit napevno k robotovi, aby mohl připojovat, odpojovat disky. Vpravo je custom konektor, který jsem dělal před pár týdnama pro kameru Panasonic. Prostě ležela nám tady kamera, chtěli jsme udělat video, stačí vytáhnout šupleru a vyrobit na 3D tiskárně. Takže jak se takový vlastní robot dá využít? Co všechno se s tím dá dělat a jak? Open source komunita má obrovskou výhodu v tom, že existuje spoustu perfektních nástrojů, existuje obrovská komunita lidí, kteří už se tím zabývají a dělají to dobře. Takže se pokusím popsat, jak se k tomu člověk tak může dostat, jaký může používat software, jaký jsou zdroje různých informací a modelů a jakých může tak dosáhnout výsledku. Tady vpravo je z 3D tiskárny magnetický držák na byty, který jsme vyrobili právě pro našeho robota. Je tam standardní propojení na servo, takže se to dá změnit, dá se z toho udělat připojení na jakýkoliv jiného robota. Je to prostě ukázka aplikace, co si člověk může udělat sám, ale trh na to ještě vůbec nemyslel, takže open source komunita díky tomu může prostě být dál, může dělat zajímavější věci. Takže jenom tak v rychlosti. Open source software, nebo tak, software, který se používá na výrobu open source 3D modelů pro roboty a pro 3D tisk obecně, je hlavně v první řadě Fusion 360, který není open source. Ten je freemium. Člověk si to může stáhnout, když jim slíbí, že to nepoužívá pro nic jiného než pro sebe, tak nemusí nic platit. A ten software je fakt dobrý, umožňuje spoustu dobrých věcí, umožňuje vytvořit si model a pak se vrátit v historii, udělat malou změnu a ta historie se propaguje. To jsou funkce, které člověku fakt ušetří čas, ale není to open source, neběží to na Linuxu, má to nevýhody, pro který je právě dobrý, že existuje spoustu jiných výborných softwarů, jako FreeCAD. Ten kromě tady té funkce, kterou jsem zmínil, vracení se v historii, umí v podstatě všechno. Umí importování, exportování STL, OBE, DXF pro laserové řezačky, umí renderování, umí simulace, umí počítání středu gravitace konkrétních objektů, takže se tam dá zadat váha každé části, pak se s tím dá počítat excentricita, dá se spočítat, jak silný by měl být který motor. A pro jednodušší aplikace je to skvělý, když chce člověk zůstat na Linuxu, což doporučuji, tak je to rozhodně nejlepší způsob. Pak je Blender. V Blenderu se dělají hlavně animace, ale i tady se dají vyvíjet 3D modely. Zkoušel jsem to, pracoval jsem s tím asi 3 týdny. Hlavní nevýhoda je, že tam nejsou skeče, nedá se nakreslit třeba kružnice s konkrétním poloměrem. A to člověka hrozně omezí. A proto jako Blender, když už s ním umíte, jasně, když s ním neumíte, pustíte se do něčeho jiného, FreeCAD, Fusion 360.
MeshLab pracuje hlavně s trojúhelníkama, je to spíš pro skenování, takže je to taky možnost, když už to člověk umí používat, ale ani tohle nedoporučuji. No a existují další. Na straně jsou zdroje. Člověk, když vyvíjí aktuátor nebo jakýkoliv 3D model, který má interfejsovat s něčím jiným, tak není omezený na to, co si sám nakreslí. V komunitě už existují stovky tisíc 3D modelů a první krok by vždycky měl být podívat se na internet, jestli už to někdo neudělal. Chci si udělat propojení ke GoPročku, prostě můžu vytáhnout šupleru, můžu 3 dny pracovat na tom, že ladím model, ale je lepší se podívat na MakerBot Thingiverse nebo na Calc 3D a zjistit, že už to tam je, stáhnu, pošlu to do 3D tisku a vím, že už si s tím někdo dal ten čas, že to vyladil, že to funguje. Je to prostě výborný zdroj. A když je to součástka, kterou třeba na Thingiverse nenajdu, tak to nevadí, pořád jsou tam věci, které mě můžou pomoct a o tom za chvilku. Pak bych rád zmínil ještě komunitu v RobotShopu. Tam je 3 500 robotů, kteří byli všichni dotaženi do stavu, že to něco dělá. Je to pěkně zdokumentovaný. Dá se tam najít spoustu výborných zdrojů, jako jak si konkrétního robota rozšířím o takovou a takovou funkcionalitu, jak se napojí to a to, jaký software použít. Takže pro konkrétní aplikaci, já nevím, chci mít robota, který otvírá dveře, na RobotShopu už jich pár bude a zase má člověk od čeho se odpíchnout. Takže to je komunita, kterou doporučuji taky. No, takže, jak jsem říkal, 3 přístupy. Za prvé, že si to člověk nějak zbaslí z věcí, které už najde. Za druhé, že to člověk prostě namodeluje od píky. Za třetí, teda zmíním za chvilku, že ani to není možná nutný. Takže model vlevo byl nalezený na Thingiverse, model vpravo, teda uprostřed, taky. No a člověk vlastně ani vůbec žádný modelování dělat nemusí, stačí oba dva modely importovat třeba do Prusa Sliceru, tam je spojit, vytvořit G-kód a pustit to do 3D tiskárny. Ono se to v tom nějak spojí, bude to fungovat, bohatě to stačí. Je to takový kočko-pes řešení, ale pro spoustu aplikací a hlavně pro lidi, kteří to dělají třeba poprvé nebo to chcou mít rychle hotový, je to výborný přístup. Druhá možnost je, že si prvně najdu datasheet rozměrů konečného napojení na robota. Takže to může být buď napojení tam, kde je ruka, nebo napojení tam, kde se robot připojuje na stůl. A k tomu si můžu začít vyrábět vlastní komponenty. A tohle je třeba napojení, které máme na CR168 robotovi, co vyrábíme. A protože je to úplně standardní napojení na servomotory, tak se s tím dá pracovat, je to portabilní, dá se to napojit na různé jiné motory. Člověk už není omezený aplikací na tom robotovi a zároveň je aplikace na tom robotovi jednoduchá. Pak musí vytáhnout šupleru a začít měřit, jak velký by to vlastně mělo být, odkaď, kam, jak by to mělo vypadat, trochu si s tím vyhrát, počítat s tím, že první model třeba nebude perfektní, takže to vytisknout po druhé, po třetí, až se dosáhne řešení, jako tady vpravo, napojení na kameru DX900 od Panasonicu,
který byl hotový do druhého dne a moc hezky funguje. No a pak je přístup nula pro ty, kteří modelovat třeba ani vůbec neumí nebo nechcou. Prostě to najít na internetu. Takže držák na byty, který počítá s tím, že byt je ferromagnetický, takže se pod něj dá dát ještě magnet a tím pádem chytá třeba šroubečky. Už jsme vyrobili, otestovali, vyladili tak, aby se dal tisknout bez podpěr, takže kdokoliv, kdo má doma 3D tiskárnu a robota, si může tenhle model vzít a může do něj napojit jakýkoliv byt, který existuje, a zároveň ho mít magnetický nebo nemusí. Takže plochý šroubováky, hranatý šroubováky, imbusy, adaptéry na matky, vrtáky, všeho se dá vlastně dosáhnout tady tímhle jednoduchým komponentem. Tady je ten adaptér, co jsme vyvinuli na kameru HDC SD90. Takže vám tady můžu ukázat krátký demo, jak to s takovou kamerou funguje. Takže vlevo je z 3D tiskárny dráha na kuličku, vpravo je live stream z kamery a uprostřed je robot předprogramovaný na nějakou dráhu, kterou jezdí furt dokola. Náš CR168 má nosnost až nějakých 350 gramů, podle toho, jak moc ho člověk přetíží, třeba i půl kila. A tahle kamera a i s kablíkama váží necelých 300, takže to nebyl problém. Pozice jsou docela přesný a člověk si s tím může vyhrát hodiny a hodiny. Je to jedno z videí, které máme na YouTube. Když si člověk vytvoří vlastní aktuátor, tak je potřeba se k němu potom naprogramovat vlastní chování. U našeho robota je to přes jednoduchý GUI, přes pro jiné roboty je dobrý se vytvořit URDF soubor inverzní kinematiky, který se pak dá používat přes WeBots. Takže tady mám zase druhý demo. Takže tohle je open source aplikace WeBots, ve které se dělají fyzikálně realistické simulace různých robotů. Tenhle robot, takže tohle je jeden ze starších modelů našeho robota. Tady vpravo je protosoubor, ve kterým jsou definované jednotlivé fixní části a ty se potom importují z STL souboru. Robot je v prostředí, do kterého se dá importovat taky cokoliv a manuálně se v něm dají ovládat motory, jednotlivé osy a to stejné se dá samozřejmě dělat i z kódu. Pracuje to v Pythonu, takže jak vidíte vpravo je tam inversekinematics.py, tam je rozdělaný projekt, kde si může člověk naprogramovat vlastní chování. Tady se to snažím přehodit nějak, ale robot to furt drží. Taky jsou tam senzory, takže když robot senzory má, dá se přes WeBot simulovat i to. Tady jsou senzory konkrétně na osy. Takže fyzikálně reálná aplikace, robot se dá i zhodit, když se člověk trochu snaží. Um,
Ještě jsem toho moc neřekl o IKPI. To je zase jednoduchá open sourceová knihovna, která umožní na 5 řádků udělat inverzní kinematiku pro jakýkoliv robota. V prvním řádku se knihovna importuje, v druhém řádku se importuje model, v dalším řádku, ve třetím řádku se napíše, jaká pozice, do které bych se chtěl dostat. Ve čtvrtém řádku se pustí inverzní kinematika, která trvá 90 milisekund. No a v pátém řádku už se vypíše nebo pošle rovnou do robota. Takže člověk nemusí umět invertovat matice nebo bůh ví co. Prostě tenhle zdroj existuje, funguje výborně a dá se integrovat právě do WeBots. To je trochu mimo rozsah tady té přednášky, takže kdyby měl někdo zájem, můžete mě napsat, můžeme tohle probrat, ale tady už o tom mluvit asi nebudu. No a pak využití, takže speciálně pro OpenAlt jsem udělal takovou krátkou ukázku, že robot, který se dá teda namontovat a i zhůru nohama, to je ceiling mount, je schopný být předem naprogramovaný tak, aby pustil můj domácí server. Takže je tady zapojení do elektřiny, který je napevno vypnutý, takže ať se děje, co se děje, server prostě hacknutelný není, když do něj nejde proud. Robot si prvně zapne prodlužku a teď je vidět, jak se rožnul ten monitor. A potom, jo, takže prodlužka svítí. A potom si zapne ten samotný server. To není moc vidět, ale zmáčkl on off čudlík. A počítač běží. No a na konci přednášky je zvykem zeptat se přednášejícího na nějaké otázky, ale já bych se rád zeptal spíš na otázky vás. K čemu byste takového robota využili? Co si myslíte, že by se s tím dalo udělat? Jestli máte nějaké dobré nápady, co bychom tady mohli implementovat? Rád si vyslechnu a všem teda děkuji za pozornost a rád si odpovím na dotazy. Takže děkuji za pozornost a koukám na otázky. Na to, že v chatu se něco díbeš, nějaká otázka je na cestě. Ještě můžu v rychlosti zmínit, že Alka Robots teda vyrábí roboty tady v Brně a když budete mít zájem, můžete se podívat na náš web. Je tam datasheet, jsou tam obrázky a můžete se sledovat náš Facebook, když se tam zapíšete, tak budete dostávat updaty, co děláme, tady ty videa, co robot umí a tak dále. Takže přišla nám tady první otázka, děkuji. Co třeba, aby ráno vzal hrnček, dal ho do kávovaru a zapl kávovar? Jasně, to by bylo super. Já teda osobně si dávám ráno spíš heřmánkový čaj, ale pokud hrneček bude vážit méně jak půl kila, což doufám, že jo, a kávovár se dá ovládat prostě nějak jednoduše, tak to robot zvládne.
Přesně. A přesně tohle jsou aplikace, které bych rád viděl a se kterými se dá vyhrát. Na to je konkrétně náš robot vyrobený. Akorát ještě nemůže nosit lahváče, protože ty přece jenom jsou trochu těžký. Zvládl by dát i kapsly do Nespresso kávovaru? Jo, jo, to jsme zkoušeli. A video tady nemám, ale zvládne dát kapsly, zvládne zmáčknout čudlík, všechno to funguje. Lukáš R. se ptá, pokud bych chtěl s domácí robotikou začít, jakou cestou a kroky se nejlépe vydat? Tak záleží na tom, jestli jste člověk, který už má třeba 3D tiskárnu. Pokud jo, tak je super se podívat na open source roboty, které se dají vzít, vytisknout. Samozřejmě je k ním potřeba sehnat i motory, drivery a jiné věci, které si člověk doma nevyrobí. A na tomhle se dá pracovat, těch zdrojů je zase spousta, takže když budete mít zájem, napište, můžu vám poslat odkazů víc než dost. Pokud doma 3D tiskárnu nemáte, tak je dobrý se asi zamyslet nad tím rozpočtem. No já si myslím, že nejlepší robot na trhu je fakt ten náš, že má 6 stupňů volnosti. Něco zvedne, je jednoduchý na programování, existují pro něj soubory do simulátoru, takže za nějakých 5 500 korun se člověk dostane prostě tak daleko, jako firma, která si koupila svého prvního robota. No a pak už je to na vás. Samozřejmě záleží na tom, co byste s tou robotikou chtěl dál dělat. A to je zpátky k otázce, k čemu už využijete robota vy. Ještě k té otázce, jaký jsou kroky. První krok samozřejmě není vytáhnout peníze a něco si koupit. První krok je prostudovat si trh, zkusit si něco naimplementovat. Takže WeBots je výborný zdroj, kde se dá simulovat asi 50 různých robotů a je to fakt jednoduchý. Člověk si stáhne aplikaci, je to open source, takže přes repozitáře, otevře, jsou tam předinstalované samply, oni tomu říkají worlds, světy, a vy si prostě otevřete svět, kde je nějaký robot, který stojí 500 000, a v prostředí, kde jsou nějaké krabice, a už ho můžete programovat, aby s těma krabicema něco dělal. Můžete si ten svět měnit, můžete měnit toho robota. Takže to doporučuji jako začátek pro každýho. Tak už nevidím další otázky. Moc vám děkuji ještě jednou za pozornost. A vzhledem k tomu, že konference už se chýlí ke konci, tak asi nebudeme protahovat a vrátím slovo organizátorovi. Ještě jednou díky a mějte se. Já taky děkuji Martinovi, děkuji i za všechny tady v chatu a děkuji vám všem návštěvníkům tady v chatu. Tohle je opravdu poslední přednáška z tohohle tracku na letošním OpenArtu. Pokud se vám OpenArt líbil nebo nelíbil, přednášky líbily, nelíbily, v programu v pravém dolním rohu najdete tlačítko s palečkem, které vás vezme do hodnotícího formuláře. Můžete hodnotit všechny přednášky, kde jste byli. Budeme i moc rádi, když nám tam napíšete poznámku pro nás jako organizátory, jak se letošní OpenArt povedl. No a kdyby vám to přece jenom nestačilo, a tak je možný, že ještě necháme tady tuhle místnost a nějaké další ještě chvíli otevřené. A necháme vás pustit si mikrofony a všechno. Takže kdybyste se chtěli potom pustit během pozdější odpoledne nebo někdy předvečeří ještě do nějaké debaty, tak do toho a budeme se těšit snad za rok zase face to face v Brně. Díky moc.